Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Wolong Fan Dynasty 100% průchodu. Pardon. Prošel jsem gear, nic zázračného. Přesně tak, Barbagy. Nic zázračného tam bohužel nebylo, takže já to dojdu buď prodat, nebo rozebrat. Částečně obojí, uděláme to tak, že salvagenu zbraně. Salvagenu tady armor. A accessories prodáme. Tak. Máme tam jeden levlík, kouknu ještě, jestli nemáme v inventáři nějaký kyklo. Fragment, krystal, ráč, něco tam máme. Takže to tam pošlem. Uvidíme, jak nám to pomůže. Bouchnem tam levely, jedem směrem. Pár virčů. Jo, teď už nám na to moc nezáleží. Na těch spelech, to co jsme chtěli. Primárně máme. Takže já tady prostě budu jednoduše utrácet. Jo, na některý samozřejmě ještě potřebujeme udělat některé mise. Proč to tak je? Protože na dvě trofeje budeme potřebovat používat magii, nicméně nepotřebujeme ji používat nějakým přímo specifickým jako nějaký specifický misi nebo nějakým specifickým způsobem. Jeden je, že se prostě je potřeba naučit všechny kouzla, které jsou ve hře dostupné, což vidí, že prakticky máme, jo, kromě těch, na které je potřeba nějaká mise. A to samozřejmě získáme. A druhá trofej je vlastně taková, že musíte použít jedno kouzlo, minimálně aspoň jedno kouzlo od každé od každého typu. Tak, to by se měli. Ale rekapitulaci trofejí a případně pokud by nějaký byly třeba dodělat, projdeme jedno z posledních dílů, až budeme mít dohráno, protože stejně budeme v New Game Plus pouze v první misi vyvolat všechny pomocníky. Tak. No a vydáme se teda konečně na tu misi tohohle dílu Tyrant's Final Banquet. Budeme tady mít hned dva upgradey, Dragonvein Essence i Dragonvein Crystal. A všechno to tu samozřejmě pozbíráme. Ověřím si, že tam nemám právě nějaký Dragonvein krystaly do Dragonvein esence. Kouknu tady, jestli v tomhle je tady samozřejmě kočičák. Šitý jsou. Ale chci se ještě podívat. Ano, je tady dvakrát Golden Cicada Shell, takže se budeme se kouknu, kolik jich máme, aby jsme při kontrole před bosem. A tam byli správně. Propiska, že by psala někdy? Asi ne. Tak koukneme v rychlosti. Zdali. Čirou náhodou.
Nemáme, nemáme, takže v pořádku, koukneme, kolik máme Golden Cicada Shell. Ty jsem všechny udal, takže mám nulu a tedy na konci mise bychom měli mít dvě. Tak, vyvoláme si pomocníky, samozřejmě chceme je levelit. Ahoj Bumsofte, chceme je levelit, takže určitě tady vezmeme další a další. Dalšího máme. Čau, čau. A to tady máme jako druhý nejvyšší level. Tady Zhangpeje. Tak, a jdem na to. Kecáme s jedouškem. Tak nahoru, po stromě. Tohle je past, protože samozřejmě vidíš, že je tam další. Man of Benevolence Armor, a to je fajná, bedenka. Jo, je to tady taková očividná past právě na to, že vyběhneš za tím jedním enemákem a s nadšením ho půjdeš pobít. Tady pod schodama, rank 6 leather. A jdeme sem. Jenom pro jistotu. Tady podívám na ten start. Dobré, abych neprošvihl nějaký ten žebřík. Aby nebylo dobré. Tak, to by se měli. Jdeme dál. Zřejmě hledáte útočiště po velmi vzrušujícím večeru. A vy si užijte zdejších výsad. BOOMSOFT2017 dostal suba od Budbugič, Budbugič Gifted, a ty je jeden sub to BOOMSOFT2017. They have given 12 gift subs in the channel. Děkuji ti, Budbugi, za gifted subíka pro Bumso. Pro Bumsofta, vážím si toho, pane. Děkuji ti mnohokrát. Cením si to. Tak. Když jsme měli další věžku, vždycky je dobrý to zkontrolovat, jo, a vidíš, že je tady cesta dovnitř. Je tam sice jenom jako zbraň, ale vždycky to okouknout pořádně. Hezká pás, hezká pást. Ten taky střílí, jo? OK. To z nějakého důvodu myslel, že ten mi skočí na hřbet. A tím, že jsme to měli. Já.
Tak, oběhneme tuhle budovu. On mi normálně vyhazuje toho skillu, který skvěle nahazuje ten ten stagger, ale se nedá svítit. Tak, obejdem to tady, pak se dáme na žebřík. Žádný spěchy, žádný stresy. Ať to pořádně okouknem. Pořádně polutujem, koukat na ty. Na ty strany takhle, na ty střížky. Žádná bedenka, víš, už se nedostanem. A níž. Jenom tady. Takže můžeme konečně na vlajku. A máme tady. Nejde. Máme tady konečně nějaký ten respawníček, půjdeme pomalu dolů. Tak. Tady pozor, bude přímo pod tebou. Tak, to by se měli, lutnem. Tady pozor. Vlevo dole, jump attackem. Lutnout. Půjdeme sem, tady je pesan. Druhej. Takhle. To by se měli. A zapomínám lootovat. Ne, že by to stálo za to, ale byla by to samozřejmě škoda. Tak, vrátíme se zpátky. Kousíček. Jo, žádný velký. Hele, jak tady jde. Mrzák. Tak, vyskáčem si zpátky nahoru, na tento tudy. Tamhle se střelíme lučišníka. Tak. Počkáme si tady na tohle s tou sekerou, to bylo to. Oni jsou úplně k ničemu, ty dva, prostě, to není normální. On nezabije toho enemáka, i když má ten enemák prostě 5 HP, protože on tam máchá na prázdno. Někdy, ale to už jsem říkal, to už jsem zmiňoval, ty pomocníci jsou vážně prostě debilní, jo. Počítejte s tím, že to tak prostě je. Jo, a ta AI je jedna z nejhorších, co jsem viděl vůbec, jo, kdy, takže
je potřeba s tím. Bohužel. Tak nakládat. No, půjdeme stejným postupem úplně. Nebudu tady moc nic vymýšlet. Protože se nedá říct, že bychom vyloženě udělali něco špatně. Ale... prostě se to tam sešlo. Ten náš skvělý pomocník ještě víc zacláněl, než by pomáhal. Což se prostě taky stane. No jasně, já nevyskočím. Jo a... tam vydáme pak z druhé strany. Tím by se měli zpátky naší fortitude. Už se vždycky počítá samozřejmě. Jo, nemáme, nemáme. Ona je tamhle spána. Tak, polutíme. Tady Kretotus. Tady Smanic Water, tady si vyskočíme zpátky nahoru. Ať si se sbíráme tohle. Teďkon samozřejmě musíme, když už to máme čistý, to vrátíme až nahoru. A přeskočíme tady. Vezmeme tohle. Jo, a tady. Takhle jako opatrně. A je to. Dáme se na tento vozík. No, polutíme. Tak, Maeve. Port Guard Snow, to samozřejmě budeme potřebovat. Tak jako všechny noty a tablety. Tak tady to samozřejmě nejde. Máme bedeňku a po ní budeme pokračovat dál v levelu. Nahoru. Tady buď připraven, udělej to tak, že obětuješ ten štíp a vytáhni si tyhle tři nepřátelé. Jo, protože
Jakmile se dostaneš těm dveřím napravo, tak přijde invader. Jo, a je samozřejmě lepší to tady mít bez nějakých dalších dodatečných nepřátel. Počkáme si tady. Tak, to jsme měli. Dva Tiger Seely. O to něco říct, se vždycky hodí. A jdeme dál. Tak, vezmeme to se vší opatrností tady. Jo. Doprava to projdeš. A ten žebřík. Zabijeme lučišníka a odpráskneme tamhle toho lučišníka vzadu. Tak. Teďkon by bylo nejlepší, jo, kdyby se zadařilo tamhle přeskočit na druhou stranu. Tak. Pozor, pozor. Tak. Buffnu mu. Jste měli tuhle stranu tak nějak vyřešenou. Projdeme to tady po té straně, polutíme. A teď tady můžeme v klidu skákat na ty střechy, což budeme využívat, jo. Protože odsaď teď dáme jump atakem tady tohohle pána na holení. A potaháme lítku tyhle dva. Tak. Vyskáču tam znova. A přeskočím na tuto střechu. A si vezmu šípy jenom dolů tamhle, ale jo, to uděláme takhle. Dojdem tam, tady to nedá dostat. A tady item, no to jsem si nevšiml, že tam, jo, aha. Tak nahoru a znova zpět na tu střechu. Tak tady si vyberem samozřejmě toho nejsilnějšího, což je tenhle. Jo, a tomu dáme jump attack. By se měli. Nějaký ty itemíky. A to skočíme takhle na druhou stranu, crossbow quarrel. Oh, oh, oh. A nechci double jump. No, tak to uděláme tak, že si usnadníme trošku tu cestu k němu, jo. Takhle. Five minerals powder. Se omlouvám.
Zatím máme tu výhodu, že jsme doteďka, doslova doteďka, neodpočívali, jo? Nerestili jsme, nemáme nikde respawnutý nepřátelé. Takže já se u téhle battle flagy zastavím a udělám malinkou kontrolu na Golden Cicada Shell. OK, víme kde je, takže dobré. Tak. Pokračuju dál. Tady nažhavím. A jdem na to. Tak, tady už budeme mít povětšinou démony a hlavně budou tak, že tamhle už vidíš Škády fuká. No. Takže, celou dobu pozor. Jenom tady mám tak nesrozumitelně napsané poznámky i sám pro sebe, bohužel. Ale každopádně další vlajka. Velká zase. Vydáme se tudy. To byl rychlý proces, elixír. Všechno dobré. Jdeme dolů. Ty dveře, které jste viděli po levé straně, jsou vlastně zavřený. No, si pak otevřeme jako zkratku, takže tady nic nevymyslíme. Doprava, projdeme. Son. Tak, tady se dáme hnedku doprava, pozor na to. Ta hra vyloženě ty target občas má jako hodně prazvláštní. Na těch tísněných prostorech, tak pozor na to. Tak. Dáme se nejdřív vlastně odsaď jsme přišli tamhle tou cestou. Jo, tady na té rozbečce se dáme nejdřív tady doprava. Pozor na to.
Jo, přišel, tak. Další note, rank 7 letter. Tak a tady nám jde o to, jo, se dostat na ten high ground. Jako první samozřejmě postřílíme čáry fuky. Tak dáme se doprava, skáčeme nahoru. Proběhneme na tohodle. Tak, tamhle vezmeme marking flag. Tady samozřejmě buffnem na toho démona. Tak, teď můžeme v klídku polutit. Skáčeme zpátky nahoru. A polutíme pěkně. Ježiši Kriste, no tak jo. Už nám odhoří, tak. My si tady dolutnem. Na klídek máme. A tamhle máme dole pandičku. Uděláme to trošku vyčúraně. Vyskočím. Vyskočím. Jo. Target než ten ocas. Jo, a kdyby se ti povedl ten fatal blow, na rozdíl ode mě, by určitě to bylo jako situačně lepší, jo? Tak, pandičku, něco tady hodíme, pokrmíme. Ne, že bychom měli něco zajímavého, tak tam dropneme aspoň tu trojku. Ona nám něco nadělí.
Tak. Official seal. Tady proběhneme a jenom otevřeme ty dveře, ty máme. To je předešlé vlajce. Jo, tímhle způsobem to teď máme zkráceno trošku. Let's go dál. Vedenku. Nahoru. Jeden elixír. Tak, teď se vydáme nahoru. Tam máme ještě looty, který jsme nesbírali. Tak, Dragon Vein Essence. Jako první. A tady vezmeme třetí marking flag. A dáme se dolů. Takže další místnost máme hotovou. Jdeme nahoru. Tak, tady určitě někde. Jo, ale... Nejdřív vylezem nahoru. A tak moment, tak moment, tak. Tamhle to vezmem. Dáme se dolů. Tak. Jeho jsme naštěstí. Nenágrovali jsem chtěl říct, ale nakonec, jo? Tak, to jsme měli. Wuhan Cavalry Head. Všechno to jsou random dropy, kromě těch jako jasně umístěných věcí. Jako je to, většinou všechny předměty jsou random drop, kromě materiálů výrobních, Dragon Vein Essenceů a tak dál a to, co se bereš z bedny. Tak, čtvrtá vlajka. Tak. A teď se můžeme dát nahoru. A mi to ukazuje vlajku. Uvidíme, já si myslím, že bude nahoře až. Nevím, proč jsem teď měl jako kombat, proč byl agro, ale... Těžko říct. Tak, jupky. Za námi předmět. Vicious Tiger Helmet. Tak, hned kon doleva. Tady to oběhnem. A tady je potom cesta. V druhé verzi. To je temné, takže jsem se popletl. Tak, battle flag. Jo, všechny růžky vždycky zkontrolovat, ono je to tak... Tak prostě nadizajnované. Nějak se mi na něj nechtělo úplně čekat. Trvalo to. Tak přeběhneme. Ne.
Teď si pak dáme jump attackem, takže tady projdu. Jsem překvapil po zarošku. Tak, tady samozřejmě máme velkého malého, no tak to vezmem teda napřímo. Za prvý, hlub pod mostem, Sacred Lotus. Nahoře přeskočíme. Entrainer's Diary, talismány Quarter. Přeskočím dolů zase. Pátá marking flag. Projdeme dál, dáme se tady doprava teď. Řešíme tohle šéfa. Tady vlastně jsme předtím skákali. No, takže. Aby jsme měli tak nějak tušení, kde to jsme. Tak, tady nepřeskáčeme. Jenom tady dolů. Dragon Vein Crystal, takže máme oba dva upgradey, které jsou v tomhle levelu. Tak pozor na to, to je takhle poschovávání. Vrátíme trošku k těm schodům. To. Tak. Tak, doběhneme takhle k té soše a oběhneme to zprava. Tak, to by se měli. V této části místnosti, když bychom to nazývali tak správně těma oldschoolovýma názvama z dob Wolfensteina, tak v této místnosti máme vyřešeno. A moment. Chci na něco podívat. Tak, proběhneme to dál.
Tak, čáry fuk. Zpátky nahoru. Počkáme si na toho démona tady. On to otočí samozřejmě v jednu chvíli. Jsme měli vyřešeno. Občas je při tom natáčení jako relativně problém, že vlastně ty mise se ti opakují. Jo, že misi ve stejném prostředí máš znovu potom jenom v jiném podání. Takže máš v té hlavě jako nastavený. Nastavený teď to pořadí prostě trošku pro ty jiný malinko předměty, ale to si všechno se sedne. Tak, tady otevřem. Tím se dostáváme vlastně úplně na začátek. Takže případně, pokud jsme něco zapomněli, není pro nás nějak jako obtížný se tam vrátit. Sacred Lotus. Je to tady po vzoru dosavadních zkušeností je nám jasný, že za rohem je nepřítel. Jo, to je prostě takhle, takhle je ten level design tady, je potřeba se na něj zvyknout. Jo, jakmile prostě vidím tamhle bedna, která mě tam úplně láká pro ní jít a sprintovat. Protože doposavať tady na celých schodech nebyl žádný nepřítel. Jo, tak. Je to přesně vysvětlí. Že to je jinak. Tak, se běhneme dolů po pravé straně. Upky, upky. Smolgin, ký krystal. Lezeme sem. Tady budeme mít. Čuníka. Přiznejme se, že kamera občas dráží, no. Pomstili jsme Gizmucha a Kate. Kate na Twitchi. Kate Twitch 9661. OK. Mimochodem, kdyby vás někoho zajímalo, tak též jsem na Twitchi. Natáčím vlastně ty návody v průběhu Twitche, takže... Klidně neváhejte přijít. A pokud máte dotazy, ptát se rovnou v živém přenosu. Tak, měli bychom 6. lajku. A jdeme doleva, od té velké teda, 6. už je 6 velkých. Tak, dáme se doleva. Tady přeskočíme na to lešení. Rank 6 Steel. A když proběhneš, tak nic nestane, tady bude boss fight, ale
před ním zase uděláme rekapitulaci, protože samozřejmě vrátit se můžeme, ale ne tak jednoduše, museli jsme celé projít. Po levé straně, marking flag. Proběhneme. Na druhou stranu. Najdeme tady stejně tak, marking flag tam napravo. K němu si dojdeme tudy. Jo. Tak se tam jdeme vymstít teda. Já jim musím si je vyvolat zas. Jo, samozřejmě, že je chci mít vyvolaný, protože je potřebuji mít vyexpený, nebo chci. Jo, a není to potřeba tím, že už máme jednoho, tak jsme splnili potřebu na platinovou trofej. Já nicméně vám chci jakoby ukázat další vybavení, jo, který od nich dostanete, je zejména tady od Chao Chao. Jeho šmeč je úplně bombovej. Ale na druhou stranu na těchto dual swordech, co mám teď, mě hodně moc sedějí ty martial arts, který tam máme. Jo, takže zatím nevidím úplně nějaký velký důvod to přehazovat. Protože jsou hodně fajnový, jsou hodně fajnový. Lajku jsme si vzali, tak loot, jo, a poslední lajku vidíme tamhle nahoře, tam se samozřejmě tak též dostaneme, žádný stres, tady dolů. Rank 6 steel, přeskočíme. Tak počkáme, až tato jedna číča to otočí vedle, nebo zpátky teda, pardon, ne vedle. No, dobré, ne? OK. Oni šikulové ji vytáhli, no. Jo, to je na tom hrozně zvláštní a do dneska jako se přiznám, jsem to vůbec nepochopil. Že někdy doslova ty tvoji přeběhnou přes toho nepřítele a vůbec ho nenágrou a někdy stojí a nágrou ho, jo. A osobně zatím nedokážu najít ten smysl. Jediný, co mě tak napadalo je, že když vyloženě za tebou běžej a přebíhají jako, jo, dobíhají tě, tak nenágrou, ale když vedle tebe stojí, protože ty stojíš a oni tě nedobíhají, tak to vypadá, že od tohoto smrdí ten problém. Tak. Teďko on pohlídat, jeden šamán, nahoře druhý, takže headshoty tady nadělit. Tak. Máme klid.
Tak, proběhneme tady po levé straně. Tak, to jsme měli vyřešeno. Hopky, hopky. Poison throwing knife. On vyskočíš na ten vozík tady. Jo. To červený je vlastně, se potom dá běhat. A golden cicada shell. Nejsem se jistý, jestli tam patu, ale jestli tady není jedna, ještě se podíváme potom. Tak. A vyběhneme tamhle na démona. To byl docela rychlej proces, ale trefil mě hezky. Tak, bedenka. Vicious Tiger. Greaves. Graves. Vezmeme to nahoře. Přeskočíme, pozor na ten předmět. Tady pomaličku, ale jo. A udělám ještě to, že než ho půjdu backstabnout, tak se tady buffnu. Je Fatal Blow samozřejmě parádně healuje. Tak. Jo, dobrá past, jenom jeden šíp tam. Umístěný přesně tak, aby je to pobilo. Jo, ono bude z druhé strany. Jo. Tak a 8 z 8, marking flag. Přeskočím si dolů k vlajce. Tam uděláme kontrolu. A zároveň si dáme levely. Tak, co by se měli mít? Dragon Vein Essence a Dragon Vein Crystal. V pořádku, použiju. Máme vlajky, co by jsme tu dál měli, dámy a pánové? Míti. Já možná zkusím jednu věc, protože teď se nejsem jistý, jestli v průběhu toho levelu, když teď dám travel, ano, tak mi to ukazuje všechny objevený a vidíme, že ta Golden Cicada Shell 1 tady někde očividně je. Jo, ještě, protože jsme sebrali pouze jednu. A já teď se musím tady trošičku, jenom vteřinečku, pohrabkat poznámkama. Protože mi tady očividně jedna chybí. OK, tak už vidím kde. Už dámy a pánové vidím kde. A není to tak hrozné. Nebudeme se příliš vracet. A to zejména i díky tomu, že jsme si kousek zpátky vlastně otevřeli tu branku. Jo, já jsem tam na ní zapomněl nějak. Jsem to prostě pohnojil. Ale není to žádná dlouhá cesta. Nebojte, alespoň nám poroste tady věrnost u těch našich blbečků. Tak, proběhneme to jenom. Jo, oni jsou totiž docela neinteligentní. A ne vždy za váma budou umět dobře vyskočit. Ona je tamhle, jo. Takže proběhneme. Tak.
Tak, tady teď to přeskočíme na tuhle stříčku. Nezapomeneme skočit třeba. Jo, jako to umím. Tady. Nahoru. A bum. A vrátíme se. Vrátíme se zpátky. Tak, můžeme to resetnout vlajkou tady, jo. Protože je to úplně jedno, dole nepřátelé nemáme žádný teďkon už. A vrátíme se zpátky k tomu bossovi. V tenhle moment máme všechno, co tady je. Takže i druhou Golden Cicada šel. Ten pohledal. A když teď tady dám travel. Jo, tak můžu vidět, že máme v tomhle levelu všechno sesbírané. Samozřejmě necestuju pryč. Level. Tak. No a jdeme na bosse tohohle levelu. Dongzuo. Nebude to nic hroznýho, zejména už tuplem ne s těma stumonama. Jo. Není třeba se bát. Jakož používám ty sumony, tak si nechávám tohle spirita healovacího nakonec. Protože oni když umřou, vy ho použijete, tak je to automaticky resné. Ale je to právě super. Jo, protože tam přiběhneš, když tam oba dva ležejí mrtví. Použiješ to. Největší souboj v tomhle souboji bude s kamerou, jo? Tak jenom ať s tím počítáte dopředu. Nic obtížného, jo. Oni opravdu ty vyvolaný pomocníci z toho dělají trošku triviálnost povětšinou, jo, takže je to mnohem snazší. Tak je dost pravděpodobné, že hnedkon se mi začne přehrávat další cutscéna, že uvidíme. なぜトータクと一緒にいるの？人違いだ。両方、近くだ。挑戦、挑戦。お前も兵となれ。
ここでわしを裏切るか。よかろう。弾薬は貴様のものだ。呂布。騒ぎになる前に去れ。兄さん。俺に構うな。長領、連れて行け。お引き取りを。ちょっと待って。S tímhle pánem, který teď jí volvádí. Tenhle ten. A jaký zajímavý boss fight potom. ありがとう。また助けられたね。どうしても確かめたくて。でもようやく確信が持てた。別れも言わずに姿を消したあの兄の夢中で追い続けたあの背中、どうして弾薬に手を伸ばしているのか。知らないことには笑い合った日々は戻ってこない。妖気の闇を切り裂き進むあなたの姿が私に覚悟を決めさせた。たとえ刃を交えることになろうとも、問いただすことができるのは妹たる私だけ。Tak, dámy a pánové. To je hodně prazvláštní jednorožec teda. Ale je to náš novej Spirit Beast, nebo další Spirit Beast. Já právě po mně do konce hry budu používat právě toho zeleného na oživování a na léčení. Ale samozřejmě pokud to je čistý ostrý damage, tak v tom, co máme za build, samozřejmě je fireovej lepší. Tam není o čem. No a my za sebou máme další level, ale Tyrant's Final Banquet. A já vám děkuji, dámy a pánové, za sledování, mějte se krásně a uvidíme se u toho dalšího dílu. Nashledanou.